tišti krev. Opatrně, opatrně buď. Výborně. Sedni. No, lehni. Výborně. Vstaň. Výborně. Něco vidíš? Ne. Čekej. Tudy ne. No, zero, hop. Hodně hop. Nestojí ti to za to, pojď. Zpátky, ven. Výborně. Výborně. A já prskáno na objektivu, takže se projdi po louce a já ho musím vyčistit.
čekej. Ano, čekej. Zro. Čekej, čekej. Výborně. Výborně, pojď. Zro. Rychle. Mě. Zero. Ke mně. Ke mně. Ano. Hodná. Výborně. Ano. Hodná. Auto, na auta se vykašleme. Ty dělaj bum a au. Yeah.